nového videa. Dneska si jdeme ohodnotit, ne, počkej, děláme si reakci na Vevča. Jo, má tady jedno dlouhý video a 173 krátkých. A aha, tak 173 asi ne, ještě tady má příspěvky. Ale to si všechno dneska projdeme, jo, aby, já nevím, počkej si to projdem. Takže, Devčík Vevča je Peške Vevča. Je to, jako, Devčík Vevča jmenuje se Into, je hater team. Takže popis kanálu. Ahojky, doufám, že se ti bude můj kanál líbit. Hater team. A tady má Pešky, kolik by nejvíc bych asi... Pešky, ty... Já se omlouvám, já mluvím hrozně, jo. Takže nejvíc asi... Pešky chce dosáhnout 1000 odběratel, jo. Takže, ne úplně na konec. Kolik toho tady sakra má? Jo, takže. Jo. Ahoj všichni, vítám vás ve své... Aha, to je tahle z toho hodina. Nebo? No, počkej tady. Jo, potom tady. Ahoj, pište své Roblox jména a já vás namaluju. Jo, tady pár těch Roblox jmen. Potom tady. Mobil můžu až ve čtvrtek. Je to mě asi zákaz. Lidi, jeden týpek napsal. To radši úplně číst nebudu, nechci bát na YouTube. A bylo tam něco úplně malinko z pestýho, jo. Děkuji za 50 odběratelů. A to je teprve před 2 měsícema. Lidi, no to je trošku, to mi nebaví číst, takže jdeme třeba na dlouhý video. Počkejte, radši tu písničku, já nevím, jestli to bude vadit. No počkej, ta nějaká písnička je Innocent a je to 1minutový video, jak hraje. Možná malinko nahlas, když už. Ale to je oblíbená. Takže jdeme od nejstaršího do nejnovější. Počkej, Pinterest je prostě nej. Tam. Já to radši stiším, abych náhodou to nebylo kvůli písničce nahlášeno. Na Pešky je tady písnička a věci z Pinterestu. Pošli to tomu svému. MMV, he. Já MMV nehraju, mě nebaví ani mystery. Takže tak. Počkej, to je jenom Roblox. Pište vaše Roblox jména a zítra vás namaluju. Napište, jestli chcete celou postavu nebo jen hlavu. A jestli to má být cute nebo cool, ale musíte mít odběr. Tak zítra uvidíme, kdo bude nakreslený. YouTubeři vidí, jestli máte u nich odběr. A jakoby ona je asi jedno, jestli to bude cute nebo cool. Ještě když to je jakoby ta Roblox postava, tak jako bych očekávala, že to nebude jako schválně cute ani cool, ale že to bude přesně jako tam, nebo počkej, že se to pokusí namalovat, tak je to tam. No, Vevča se neudělej na mě hejt. Jo. Spider is big problem. Ani ne. Pavouci nejsou tak špatný. Ne, počkej, to není problém. Velký problém. Počkej. Jo, tady mě to namalovala. Já nechci být zlá na Vevču. Ale tak jakoby ona
týnuje tak, že tam dává bílou? No nic. Je počkej video, kde ukázat. Jo, to. Počkej. To byl můj bývalý bevdel na stole. A to Vevča byla u mě. A ona tam potom přišly rodiče. Vevči, mamka a moje, nebo Vevči. A tak kvůli tomu jsme se stali. No kvůli tomu se tak dívám tam. Je to večer byla u mě, to Poppy Playtime, chapter 1. No tohle to jsou BFF, jo, ona už tou BFF už není. Jo, tady za dveřma plišáka prostě. Oko, jo, Vevča se tak malinko odhalila. Je tam Vevča. Tady nějak, Štěpáno, přestaň. Já se omlouvám, má sestra. Jo, to je ta její kámoška. Face reveal. Ano, takhle vypadá Vevča, lidi, jo. Nedělám si srandu. A proč ty vlasy levitujou? Já nechci být zlá, jo, ale proč levitujou? Jo, tohle stojí. Počkej, já jsem si teď uvědomila, že ona udělala, počkej, se odhalila s hlasem. A teď tady je už taky odhalená. Jako tyhle ty, počkej, začátečnická, počkej, sakra, ty videa, počkej, na začátku, jo, to jakoby normální. Jsem neviděla. A jaký je tam jumpscare? Ani nevím, že nějaký taky Vevča jde do Backrooms. Ano. Ano, Vevča, úplně ti moc se rozumím. Vím, že říkáš, že... Nevím. Že říkáš IDK, jak je tady v popisku, že? Má 167 odběratel. Nic. Ona mi zničila tady postavičku, ale to měla pokračovat jako takhle tenhle obrázek. Jo, to je moje stará postavička. A proč, co to má s oblečením? To nemohla udělat. Ne, nic. Nechci být zlá. Jo, není tam asi kečup, nebo já nevím. Jo, celá ta není kečup, ale dítě. Počkej, máma. Že to dítě nemůže najít kečup a to má, no, počkej, chápete. Hejtevka Dangles. Ano, tohle to úplně perfektně přečtu. Tohle úplně tak perfektně přečtu. To má být asi Jungles, nevím. Hejtevka je nejlepší. Já takže... aha. No takže... Hejtevka a Vevčák tancujou. To bylo... To jak se to jmenuje ta aplikace? Ne aplikace, jsem vážně inteligent. Počkej, já nevím.
Jo, napište když tak do komentářů, jestli víte, jak se to jmenuje, jenže já jsem zapomněla. Tady já a Hejtivka a Vivča tancujeme. Ano, my tam vážně tak krásně tancujeme. Jo, já tam vážně s ní tancovala, ona to tam dala jenom. Ale jsem to teď musela na chvilku stopnout. No, takže tady pešky nechty. Nevím, co... A takhle, kdyby pokračovala v tom s tou mojí postavy, prostě s tímhle s tím, jo, tak bych byla šťastná, než aby udělala toto, co udělala prostě. Jo, takhle Vevčák hezky umí malovat. Egypten. Ani nevím, že to je vůbec... Ano. Krásný oblič. A teď aspoň nelítají vlasy. Jo, cením. Jak Větša maluje oči. Ok, já potom taky na Ibis Paint, taky namaluju oči, jak já maluju. To mě nezajímá. Ano. Vevča je tak vážně šikovná, to jo, mně by se to nepodařilo. Lidi, prosím, vysvětlete mi, co je tohleto. Prosím, napište mi to do komentářů, co to je. Já nechci být zlá, jo, ale vážně, prosím, pomoc. To mě nezajímá. Jo, tohleto. Krásný, Vevčo. Sice jsem to nepochopil. Vím, že to byl ten. Jo, to lampička. Jo, tohle je dobrý. Že ta lampička, když na ní šáneš, nebo nevím, jak to funguje, tak to. Bude Mystery 2. Já to nechápu, to je jako, že se to seká, nebo co? To je jako, jestli se to seká, tak to je problém v tom, že... Tak to je problém v tom, že je to Wi-Fi. Hi, subscribe. Ten I don't like Roblox. Jakoby já nechci, tohle jsem tak manka nepochopila. A to je docela rychlý pešky, jakoby když se koukneš na ty ostatní, ty tam jako třeba takhle chvilku aspoň, třeba 2 sekundy a ona hnedka natočí, hnedka se to stopne a je na zemi. To jako potom, no, to mě nezajímá. Jo, tady Vevči odhalení tak malinko. Teď se malinko odhalila obličej. Já to nechci moc hejtit. I don't like cat. Hej, asi tak, jako tohle z toho dobrý video. To taky jakože. Jak malé Harry Pottera. Krásný. Vevčo, umíš malovat. Dobře. Dejte odběr, nikoho nenutím. Komentáře. 0 komentářů. Škoda. Je tady to. Takže teď bude video, který mě dost naštvalo. Napsal se jí tam i pár komentářů. U nějakých videí tam mám i napsané CapCut. No a nevím, jestli, já prosím, no hej. Nevím, jak se to vyslovuje. Ale tím, že jakože kopíruje videa, ale tak když je to na té aplikaci, tak jakoby já jako to snad nemůžu. To snad nemůžu to tam natočit, počkej dát na YouTube nebo co. Stop. Počkej, že nemám kopírovat, to je ZZK 299.
A koho to zajímá? Jakoby taky kdyby to, jakoby jde asi vidět, že to vadí jenom ve vše, protože jo, třeba tohle je z té aplikace. Jo, já vám potom ukážu, co mám na té aplikaci. Protože jako já, když tam něco vidím, tak jako automaticky to tam dám. Takže tak. Jo, takže tím mě docela většina naštvala. Tak já anglicky neumím, kvůli tomu si to přeložím. Takže. Bože, přestaň kopírovat věci, na kterých nepracují tvoji lidé. A ty je kopíruješ. Jakoby, já nechci být zlá, ale jako mně přijde, že ve vše vadí každá věc, když někdo kopíruje. Spolužačka, ona ve vše jední spolužačce říká kopiante a tak. I když jenom třeba, jenom něco malinký, nebo jakoby ne fit, ale jako docela často. Jen když třeba něco udělá stejného, tak hned hej kopiante a tak. Jo, a teď jdeme na ten CapCut, nebo jak se to vyslovuje, sakra. A prostě ukážu vám, co tam mám. Reklamy nikoho nezajímají, že jo? Nebo snad jo? Dobře, takže já jako videa, já tam mám hlavně nějaký blbosti. Neříkej, že bude další reklama. Ta reklamy prostě běžte někam, mě reklamy nezajímají. Jo, to prostě nesnáším reklamy. Tak potom můžu napsat do komentářů, na koho bych mohla udělat reakci, protože mi ty reakce docela baví. Docela hodně baví. Jo, takže... Počkejte. Jo, když tak na téhle aplikaci i jako to občas třeba jakoby ty kousíčky videí spojím k sobě, aby jakoby to bylo dlouhý video a tak prostě, když tady něco dělám, tak hlavně na téhle aplikaci. Nebo jakoby teď nedávno mi editovala video, ale ne na YouTube, na WhatsApp kanál, kámoška mi editovala. No já tam třeba tohle ale tak jakoby když to, no tak prostě, to tam stát jako, když tam mám takovýhle videa, tak jako je tam chci i dát. Ale jakoby zase nemusíte hnedka jako mít z toho, nemusí mít z toho hnedka jako problém, že to já jednou udělám prostě krátký video na to, prostě to a ona prostě tím, že se to udělá já, tak ona to taky prostě musela udělat. Ale jen, že kopíruji videa. Já jsem jenom natáčela kvůli, prostě já to mám na YouTube, já vám to potom když tak ukážu. Ale prostě takovýhle věci, nebo jakoby, já nevím, teď tam mám docela blbosti. Jak mi se tam často ukazuje, hlavně Animal Hospital. Jednou udělám na 100% video o Animal Hospital. No třeba tady. A prostě mi takovýhle videa baví na tom a dávám je potom na YouTube. A jakoby ona není třeba moje máma, aby mi to zakázala, ty videa. Takže já nekopíruji. Já jsem jenom dala video. Já jsem dala video, aby přestala dělat jeden ten. Aby prostě lidi přestali, protože prostě to si potom najděte na mém YouTube kanálu. Ale prostě nemusíš hnedka tohle. Já taky neříkám kopiante třeba. A kdybych já tohle udělala, ona hnedka její kopiante a tak. Jo, takže webče, jestli to vidíš, tak se na mě nenaštvi. A naštěstí ona, já myslím, že se ani na moje dlouhý videa nekouká, takže jako tohle to dobrý mám.
teď vám zkusím najít to video. Jo, tak starý tam není. Tady už to vážně nebude. Jo, tady. No a já si taky dala stop trend, please. Tak jsem udělala video a ona prostě dělá taky video prostě. Prostě jako to mě docela naštvalo. A to nebylo jenom hlavně na ní, to bylo jakoby všeobecně, že se nemá, že až přestanou dělat ten tent. A lidi, moc děkuji za 1264 odběratel. Počkej, večer mi k tomu něco napsala. Kámo, co používáš to, abyste to... Kámo, co používáš to video, abyste to udělali? Lidi, ona být vážně inteligentní, já to jako, aby přestali ten tent. Já když tak teď ukážu, jak to. Já to video. Já to video udělala, aby se ten tent přestal. Aby tent. No. Takže moc děkuji za tolik odběratel. Jenom zobrazení. Já vždycky třeba takhle zobrazení. Chvilku nemluvím. Doba sledování, hodin. To hustý, tohle je docela hodně. Ale mě tohle nezajímá. U 61 zpráv. Já se vážně 61 komentářů napsal Blogs.cz. Hustý. Ale jak ty lidi se ono, ale jako by nemusela být dneska taková. Mně se to napsal jen, aby se ten tent přestal. Ne, můj kanál klesá. Tak jo. Takže kolik to je typ zařízení mobil, takže nejvíc prostě mobil, potom tablet, potom počítač, potom televize. Věk? Ne, mě sleduje hlavně lidi, kteří je 45 až 54, tolik. Ne, jako ona to není, jo, ale prostě, že mě je teprve kolik mě? 11 a to docela ne třeba zobrazení podoby hlavně ženy. Lokalita Česko. Nejoblíbenější jazyk titulku, bez titulku, angličtina, čeština, přeloženo automaticky. Celková doba sledování od odběratelů, odběratelé. Prosím, ty lidi, kteří mě neodebírají, tak ať mě odebírají. Prosím. Takže prosím, odběr. Jo, tak.
Lidi, děkuji, že jestli jste to dokoukali až sem, tak napište do komentářů třeba, nevím, napište, napište třeba, já nevím, co máte napsat, třeba nějakého smajlíka. Ne, to je blbý, počkej, třeba, já se omlouvám, jo. Jo, napište, dokoukala nebo dokoukala jsem video až do konce, jo. Budu moc ráda, ten, kdo to dokoukal. Jo, tak ahoj.